Hezký den ve skleníku. Je sice jaro, ale venku je ještě zima a mráz. Ale my už si připravujeme truhlíky pro výsadbu balkonových květin. Tak pojďte se podívat, jak chystáme truhlíky do obchodu. Truhlíky balíme do smrštitelné folie, dáváme k tomu letáky. Plamenem se truhlíky zataví. Narovnají se na balíčku, na páskovačku. A balík je připraven tak, aby se mohl dát na paletu. Tak to je taková jedna operace, která probíhá. Vidíte, že venku je ještě sníh. Poměrně dost mrzne. A my už se připravujeme na jaro. Paleta z truhlíky se obalí strečkovací folií a je připravena na expedici. Tyto truhlíky si objednala firma Nohel Garden. Majitelem této firmy je inženýr Petr Nohel, s kterým spolupracuji. To je jediná firma, která ode mě odebírá tyto truhlíky a pak je dodává do obchodu. Do kterých obchodů tyto truhlíky jsou dodávány, nevím, kam všude je dodává. Ale určitě se značkou Nohel Garden budete setkávat v mnoha obchodech. Takže pokud přijdete do obchodu, kde bude firma Nohel Garden prodávat různé zboží a mezi tím zbožím nebudou moje truhlíky a vy o to truhlíky budete mít zájem, tak stačí zajít za vedoucím a požadovat od nich, aby tyto truhlíky objednali u této firmy a aby vy jste si je v obchodě mohli koupit. Tak vidíte, že je to jednoduché, ale dostat tyto truhlíky na pulty do obchodu je opravdu trošku složitější. Pokud zákazník
neprojeví zájem o truhlíky, tak obchodník tyto truhlíky objednávat nebude. Takže pokud budete mít zájem o moje truhlíky, koupit si je v obchodech, stačí, abyste toto zboží požadovali právě v těchto obchodech. Tak se těším na spolupráci s vámi, že budete tyto truhlíky objednávat u obchodníků a že my firmě Noel Garden budeme moct tyto truhlíky dodávat. Těším se někdy u nás v Boskovicích. Naschledanou.